Tak ahoj kamarádi z Čech Java klubu 2007 z České republiky. Takže my s Haničkou jsme dorazili po několika tisících kilometrů sem do estonského hlavního města Tallinn, kde je zastoupení Javy oficiální. No a necháme si tady prostě skouknout Javu, domluvíme se, co by stála oprava předních tlumičů vyteklých. A když to bude rozumná cena, tak prostě si tady necháme udělat takzvanou opravu přímo sem. Jak říkáme my styleři Javaři, prostě my jsme si sem zajeli do oficiálního zastoupení pro oficiální opravu. Čus.